Nové multifunkční hřiště v Nové Vsi pod Pleší se těší velkému zájmu. Jedním z diváků je i místostarosta obce pan Petr Šedivý. Pane Šedivý, nové hřiště v Nové Vsi pod Pleší. Kdo to inicioval a kolik to stálo? Inicioval jsme to na zastupitelstvu, protože jsme měli v plánu už několik let postavit dráhu pro hasiče, ale přišlo nám smysluplnější udělat tohle multifunkční hřiště, na kterém prostě se dá sportovat větší širší veřejnosti, nejenom běhat s hadicema a tak. No. Takže tady se dá na tom hřišti od fotbalu, nohejbalu, tenisu, košíkový, florbalu, házený, prostě není to jednoduché. Kde sebrala obec peníze na to hřiště? Peníze jsme uvolnili ze svého vlastního rozpočtu. Celá ta akce stála 1,5 milionu, 1 200 000 stálo samotné hřiště a zbytek stálo osvětlení, tohleto zázemí, co je tady okolo, hřiště, lavičky. A protože už jsme v průběhu stavby iniciálového osvětlení, které nebylo v projektu, a firma nám nabídla cenu 280 tisíc bez daně na osvětlení, tak jsme do toho šli sami s tím, že jsme to pořídili své pomocí za necelých 60 tisíc. Podívejme se zkráceně, jak multifunkční hřiště vznikalo. Zobme tu prášku. Tu použijeme samou. Tu mi mám prechod.
Jednou větou, dobré dílo se podařilo.